Otakar Hubert byl české národnosti. Narodil se 7. května roku 1897 v Hostinném nad Labem. Byl bývalým zpravodajským důstojníkem československé armády v hodnosti štábního kapitána a až později se stal učitelem vyšší obchodní školy v Plzni. Proto vlastnímu procesu u mimořádného lidového soudu v Plzni předcházelo vyšetřování u velitelství 12. divize a u vojenské akademie v Hranicích na Moravě. To bylo ukončeno již 14. června 1945. Hubertovi bylo při tomto šetření československými vojenskými orgány položeno 20 otázek a vyšetřovateli jsou dokumentována jeho zapírání a lži. Při vlastním procesu u mimořádného lidového soudu v Plzni bylo prokázáno desítkami svědectví, že Hubert byl vlajkařem. Vyjadřoval se hrubě a pohrdavě o českém národu a československém prezidentovi a spolupracoval s Němci. Jako středoškolský profesor učil němčinu v nacistickém duchu, zesměšňoval prezidenta Masaryka, vyvěšoval vlajky s hákovým křížem a českou vlajku nechal přešít na vlajku s tímto symbolem. Po Heydrichově smrti vyvěsil tuto vlajku se smutečným pruhem. Nutil ředitele školy bránit proti německým aktivitám. Udal člena profesorského sboru Miroslava Brejchu za protiněmecké smýšlení. V profesorském sboru šířil nacistické myšlenky a domáhal se takzvaného árijského pozdravu. Byly zajištěny doličné sešity studenta druhého ročníku obchodní akademie, v nichž jsou desítky cvičení a překladů, jimiž Hubert manipuloval žáky k loajalitě k nacismu. Posílal svou mladší dceru české národnosti od 5 let do německé školy. Jeho starší dcera si s jeho vědomím vodila do bytu německé vojáky. Navštěvoval schůze vlajky, jejímž byl členem, a vyhrožoval veřejně pozdějšímu svědkovi Ondřeji Andělovi udáním na gestapu, čímž budil i u dalších občanů strach a úzkostné obavy. V průběhu hlavního přelíčení 6. října 1945 bylo však Hubertovou obhajobou předvoláno několik prokazatelně nastrčených svědků, vypovídajících v jeho prospěch. Hlavní přelíčení se proto protáhlo do pozdních večerních hodin. Hubert sám se úporně hájil a veškerá obvinění zapíral. Co do výroku o vině byl Hubert shledán vinným ze zločinu proti státu a ze zločinu udavačství. Byl vynesen hrdelní trest. Výkon trestu smrti provazem byl nařízen na týžden na 23 hodin 20 minut. Spis obsahuje standardizovaný protokol o výkonu trestu s podpisy zúčastněných. Ve 11:45 byl zločinec předveden a přečten mu hlasitě rozsudek. Ihned ve 23:15 byl trest proveden a ve 23:25 konstatoval doktor Veselý smrt. Dochované spisy tohoto případu jsou uloženy ve státním oblastním archivu v Plzni. Fond Mimořádný lidový soud Plzeň, karton číslo 6.